Morning guys, as you can see I'm in the car again and I'm heading to Stepan, who is owner of on 4-wheel drive classic. Unfortunately this video is not about the Range Rover as stated before, because in the owner's family there happened something. This is the new plan. Next car in my car stories will be also 4-wheel drive. It comes from the country of the rising sun, from Japan, and it's old school Subaru Leone. And as we have meltdown today, I'm hoping there will be some snowy field or something to enjoy some 4-wheel drive fun on the snow. Soon I will be at Stepan's place, so as I am again in my homeland in Czech Republic, I will switch to Czech. You switch on the subtitles if you need and enjoy what we do with the car. Tak jo, vypadá to, že jsem na místě. Někde tady mám odbočit. Sem. No, navigace tvrdí, že jo. Takže to vypadá, že jsem u Štěpána. Tady se propojuju zbytkama ledu mezi baráky. A sakra, fix, moment. A uvidíme, přesedláme do Subaru Leone. Těším se na to. Starou 4kolkou jsem ještě nejel a už ho vidím před sebou. Čeká tady na mě hodný Subaru. Když s tím jako někam přijedeš a ty lidi ty auta už nemají a měli a říkají, tyhle to byly nejlepší auta. To všude vyjelo, to jsem měl, akorát vysežralo se strašně prostě s chvílomi a už to auto mám nějaký legacy novější a už to není ono, už ty auta jsou těžký a mají elektroniku a tyhle ty auta všichni na ně vzpomínají, když je měli, že ty auta prostě byly špičkový. Takže tam ty auta mají výhodu, ale je jich málo a prostě už ty auta nebudou. Jinak je to samozřejmě předokolka a tyhle ty Leony mají ten zadek připojitelný. Je to ručně, Takže ty vlastně, když jezdíš po silnici, tak můžeš jezdit jako předokolka. Přesně tak. A někdy i to auto, jelikož má ten motor vepředu, to těžiště má dobře udělaný, tak někdy i zapomeneš, že tam tu 4kolku nemáš. Ono to auto má i na to, že je to předokolka, tak má dobrou prostupnost. Takže pak, až opravdu ti začnou hodně ty kola prokluzovat, tak teprve zjistíš, aha, já jsem tam ani tu 4kolku ještě nedal, jo? Třeba proti klasickým autům, jako jsou Favority nebo jiný auta, který mají taky náhon na předek, tak samozřejmě to auto, tím, že ten boxer je hodně vepředu, tak jako má sedí na ten čumák. Tak, přesně tak. A tady jsou větní koleje, tady už to bude dobrý, tady už někdo byl. Tam, můžeš, když tam jedničku, prostě dávám hrozně pozdě. No, dej tam jedničku, máš ji tam a klidně ji tam takhle nech, tady v tom hlubokým sněhu. Jo, ty nejseš tak odlišný jak já? No, hlavně tyhle auta hodně topí, takže to je právě je to dobrý i v zimě, že ty auta. Takže jako je to dobrý. Vlastně ty si říkal, že ho používáš jako pracanta do lesa, ne? No, táta ho používá, vlastně my jsme k tím autům přišli kvůli tomuhle, že my jsme dřív měli, třeba ještě kolem toho roku 2000, tak jsme měli Škodovky a já jsem měl policie a táta měl Kornana a můj kamarád to věděl, že to auto takovýhle nějaký máme a táta vždycky s tím byl nešťastný, musel do toho lesa s tím Kornanem, taky tam s tím nějak zajel samozřejmě, ale nebylo to ideální a takhle jsme jednou s kamarádem seděli a to byla ještě nějaká taková ta tištěná noce, ještě nevím, jestli to ještě vychází vůbec a tam bylo, hele, mi říká, hele, koukej Subaru Leone, Hubertus provedení banana zvěř, hele, a podívej, tady to prodává asi za 40 000, já říkám, ale to jsem vůbec na ty auta vůbec nevěděl jsem, že ty auta nějak existují, že jo, tenkrát, no a tak jsme tam pro to auto vyrazili a tenkrát to bylo naše první Subaru, kdy
prostě jsme k tomu vůbec těm autům přišli, jo? Takže po tom, co jsme měli nějaký zánovní Škodovky, tak jsme se dostali k autům, které byly 20 let starý a byly to takové Subará právě kvůli tomu, že táta tady právě v těch místech všude jezdí a potřebuje se tam dostat, tak kvůli tomu jsme ty auta začali mít. Já jsem si pak kupoval novější auta, Legacy a podobně, ale furt jsme drželi i tyhle ty staré auta právě kvůli tomu, že tenkrát těch ještě bylo docela dost. Tak tohle je taky dobrý zátěží. To je dobrý zátěží, no. To jsou lidi trošku prasata. Se neuráží prasa. To je pravda, no. To je pravda. Ty lidi by zasloužili udělat s nima to, co bylo tam ta mršina. Tady mohl dát třeba tu 4kolku, co? No, zkus to. Co to udělá, schválně. Těch 4 kolek potom je problém, když třeba lidi mají ty Justiny, kterých je teda víc, tak ty lidi potom mají problém v tom, že třeba když ten litrový motor v tom, tak už to nemá sílu, že ono to má dobrou průchodnost terénem, ty auta všechno, ale když to má jinak samozřejmě udělanou tu 4 kolku, než tuhle z toho klasický mechanický, ale prostě nic to nedá, jo. Tohle to je z roku 83. Že tady v České republice do roku 2005 a to je vlastně první auto, který já jsem tadyhle ten model dvojkovýho Leone tady viděl, kdy vlastně ho měl kamarád známý, kterýho jsem poznal na Subaru klubu a tenkrát vlastně to auto on měl a já jsem vždycky říkal, že bych ho chtěl, tuhleto dvojkovou řadu, protože já jsem měl tenkrát už Leony, ale měl jsem trojkový, to znamená ty novější. A on to auto vždycky měl, že jsem s tím autem se vždycky nějak vydával a potom samozřejmě jak člověk přijde do jiný situace životní, tak on pak začal stavět barák a podobné věci, takže on s tím autem ten barák postavil, ale zjistil, že vlastně už na denní používání, tak jak ono používá, už ho ničí a začal ho nabízet s tím, že samozřejmě pak vyprávěl, když to auto nechal někde na inzerci, tak mu volali lidi a říkali: pane, můžete chtít za takovýhle starý auto tolik peněz, když já si můžu koupit o 1500 novější Felici za 10 000, jo. A on jim vysvětloval, že tohleto není jako srovnatelný, že přece jenom s tou Felicí nemůže člověk dělat něco s tímhle s tím. Takže s tím autem on měl trošku starosti ho prodat a pak vlastně mi zavolal a říkal mi, jestli ho nechci si nechat, že jestli se ho nechci od něj vzít, že on vlastně by věděl, že to auto jde do dobrých rukou a že prostě to auto nějakým způsobem ví, že by u mě se mělo dobře, když já ho teda používám na takovýhle denní ježdění, takovýhle daily aktivity, ale v okolí, to znamená, že táta s ním jezdí, ale vždycky to auto, i když je samozřejmě nějak takhle používaný, tak dostane potom péči, kterou má, takže se vždycky pravidelně myje a tak. A ten vlastně před 3 roky ten kamarád mi ho teda prodal a já právě mám rád tyhle ty auta, které vlastně jsou výjimečný v našich poměrech, ale zase na druhou stranu nejsou nějak nedostupný, pakliže jsou, že já říkám, že o těch autech, že ty auta jsou takový, že na ně vybereš z bankomatu a koupíš ho, víš. Takže to je jako dobrý a nemusí se bát s tím autem někam jet a to prostě nějakým způsobem funguje. Pak, když se o něj staráš, tak velice dobře.
Stěračka. Takhle toč. Tak. To má vlastně. Otočím to takový citrén. No, já jsem zvyklý na páčky, tohle je nádher. No. To si nemluvím. Ne, to si neumíš, to je pravda. Pojišťovna třeba vůbec, nebo ty pojišťovny nemají v databázi nějaký takovýhle typ auta, takže třeba ty 16, ty motory, který mám, tak oni vlastně dneska Subaru označení v pojišťovně, tak mají jenom Subaru 18. A vždycky ti říkají, a to je jako nějaká impreza, nebo co to je? Říkáš, ne, to je normálně Subaru L série a má to třeba motor 1600 a oni vůbec to nemají v těch databázích, protože ty auta už jsou zmizelý, takže já to mám pojištěný všechno jako 18 a prostě takovýhle zábavné věci se s tím dělají na těch úřadech. It's over, I'm heading home and I have to say that I have never expected to be such a fun to drive a car without using third or fourth gear. It was just fun sliding on the field in the snow, and I must confess this was my first ever four-wheel drive, and it's kinda addictive. I like this car, but if it had four-wheel drive, it would be perfect. For today I'm done talking, and if you like this video, give it a like, share it to your friends, share some opinions in comments below, and see you again in next video, and I hope it will be on schedule. Bye.